Jedna z otázek, kterou dostávám zas a znovu, je, co mám udělat, aby se náš vztah zlepšil? A nebo jak mám poznat, zda ještě vůbec usilovat o zlepšení vztahu, anebo z toho vztahu odejít, protože prožívám tolik bolesti, protože je to tak těžké. A samozřejmě na tyhle otázky není žádná jednoznačná a lehká odpověď. A současně vnímám, že jsme v období, kdy se obecně mění obrovská spousta věcí v našich životech a také se velmi mění a transformují naše vztahy. A zkrátka je taková zesílená potřeba, aby naše vztahy se otevřely do větší lásky, aby se vyčistilo to, co se vyčistit má, abychom v těch vztazích rozkvetli, anebo a pokud to nejde, abychom našli nějakou laskavou a harmonickou cestu, jak případný vztah rozpustit. Já jsem takový zastánce toho, že vždycky říkám, že stojí za to o vztah bojovat, a zejména pokud je to vztah, kde už je i nějaké dítě nebo děti. A současně tam, kde jsou malé děti, a to bývají vztahy, které jsou takové nejvíce ohrožené a křehké, protože to je poměrně náročné období pro oba rodiče, kdy často krystalizují hlubší neporozumění, hádky, pocity odcizení, pocity osamění, pak třeba i dlouhodobá abstinence v sexualitě anebo obecně snížení kvality toho intimního života. Ale to všechno ještě nemusí znamenat, že ten vztah je nějaký omyl. A já v tomhle videu chci hlavně říct, co můžeme udělat pro to, abychom se lépe zorientovali sami v sobě, abychom dokázali svou vlastní silou ten vztah zlepšit, pokud je to možné, a nebo abychom měli větší jasnost a klid v tom, zda o ten vztah dále pečovat a nechat ho růst a kvést a projít třeba i skrz nějaká bolavá místa, kterých se k tomu potřebujeme dotknout, a nebo zda ze vztahu odejít. A ideální je, když tu změnu chtějí oba dva, když si oba dva partneři sednou a řeknou si, hele, a oba dva asi víme, že to, jak žijeme, není úplně, jak jsme si spolu přáli žít, a pojďme s tím něco udělat, pojďme zlepšit kvalitu našeho vztahu, a pojďme si něco přečíst, pojďme na kurz, pojďme se něco naučit a pojďme dělat věci jinak. Protože je logické, že když věci budeme dělat stále stejným způsobem, tak oni budou zůstávat stále takové, jaké jsou, i takové, jaké si je nepřejeme. Pokud tohle je ten případ, tak bych řekla skvěle, přijďte na Retreat pro páry, což je víkendový kurz, který transformuje vztahy, a máme teď aktuálně termín tento víkend a pak ještě další plánujeme na červenec a ještě jeden na srpen. A já moc doufám, že budeme moct pořádat všechny tyto tři kurzy v té živé fyzické podobě na Váňově statku. Nicméně, ne všichni mají to štěstí, že by partner anebo naopak i partnerka chtěli jet na kurz. A někdy ani jakýmkoliv dalším jiným způsobem se zajímat o to, jak ten vztah zlepšit. A to ještě neznamená, že ten druhý je nějaký špatný člověk, nebo že je úplný ignorant, nebo že ten vztah nemá perspektivu. A neznamená to, že by všechno bylo zkrátka úplně špatně. Ale zjišťovala bych, jaký manévrovací prostor tam mám. A já velmi často mluvím s lidmi nebo čtu otázky od lidí, kteří říkají, já fakt nevím, jestli v tom vztahu ještě mám zůstat nebo ne, a já toho muže například velmi miluju a máme spolu děti, ale to, jak žijeme, mě strašným způsobem bolí a nefunguje to pro mě a pro ně je to OK a vlastně nevím, co s tím. Tak já k tomu většinou doporučuji za prvé dát si nějaký časový horizont. Jo? Pro někoho, kdo už je jednou nohou na odchodu, nějakým způsobem přemýšlí o rozchodu,
tak si říkám, že stojí za to dát si tam určité časové období a deadline, kdy si řeknete OK, tak v tomhle čase se buď to něco změní a my se jako vztah posuneme dál a začneme zažívat víc radosti, víc lásky, víc štěstí, anebo třeba v uvozovkách jenom víc klidu, víc harmonie, víc spokojenosti. Jeden z mých učitelů, kterému už je kolem 70 let, říká, víte co, víte, jak vypadá dobrý vztah, good relationship, když je ten vztah tak jako, že dost dobrý, nebo tak akorát dobrý, good enough. Jo? A to znamená, že k tomu, abyste měli šťastné partnerství, šťastné manželství, nemusíte mít úplně extatický vztah každý den, tak jako to je ve filmu nebo v 50 odstínech šedi. Ono v uvozovkách stačí, když máte mezi sebou nějakou formu lásky, přátelství, vzájemné podpory. Je fajn, když váš intimní život proudí a vy nežijete v nějaké dlouhodobé sexuální abstinenci za předpokladu, že to jednomu z vás nevyhovuje. A pokud to oběma vyhovuje, tak proč ne? Jo? Tady není žádný předpis, jak byste správně měli žít, ale důležité je, abyste se v tom svém životě a ve svém vztahu cítili šťastní. Tady je ale jedna taková zajímavá věc. Já vzpomínám, jak jsem před mnoha lety, to jsem myslím byla těhotná s Pedrem, jsem byla na nějakém kurzu v Irsku. A ta lektorka v jednu chvíli se ptá, tak a teďka, když jako kdo jste ve vztahu a kdo jste jako spokojený v tom vašem vztahu, kdo jste šťastný v tom vašem vztahu, tak já jsem říkala, jo, já jsem ve vztahu, jsem šťastná. Ona říká, no a když teďka pomyslíte na vaše předchozí vztahy, tak jaký byly ty vztahy? Cítili jste se v nich šťastní? A já jsem si říkala, no vlastně jako jo. A ona totiž, ta pointa byla, ona říká, no, že to, jestli jsme šťastní nebo nešťastní ve vztahu, je z velké míry záležitost našeho vlastního přístupu, našeho vlastního postoje. A ona říkala, lidi se dělí na ty, kteří jsou ve vztazích šťastní a na ty, kteří jsou ve vztazích nešťastní. A samozřejmě, tohle je trošku extrémní tvrzení a já vím, že mezi vámi jsou i tací, kteří prožívali peklo v jednom vztahu a teďka mají pohádku a ráj v nějakém dalším vztahu. Nicméně, hodně souhlasím s tím, že je velmi silná dynamika našeho vlastního postoje a našeho vlastního prožívání. A to je to, s čím můžeme pracovat. Velmi často ve vztazích zažíváme různé odstíny toho, co jsme prožívali v našem dětství. A bohužel i s tím, co bychom si přáli nejraději nezažívat. Takže i to, když jsme se cítili smutní, opuštění, nepochopení, nemilovaní, znevýhodnění, nebo kdy kolem nás bylo hodně dramatu a vlastně jsme prožívali věci, které nás velmi bolely, tak máme docela velkou šanci, že něco podobného budeme zažívat i v našem pozdějším partnerském vztahu anebo partnerských vztazích do té doby, než tenhle vzorec v sobě nějakým způsobem netransformujeme, nepředěláme, nepřekonáme, nezměníme a měníme to tím naším vlastním vnitřním postojem. Protože my v podstatě vibrujeme a vysíláme do světa určitou informaci o tom, kdo k nám má jít a kdo k nám nemá chodit. To znamená, zveme si určité lidi do života a určité naopak ne. A současně si zveme určité typy chování od ostatních do našeho života a určité chování ne. A my často podceňujeme tuhle naší velkou magnetickou sílu, kterou si do života buď to přitahujeme to, po čem toužíme, z čeho máme radost, s čím jsme spokojení, anebo něco, co fakt nechceme. Do toho je ještě ten element, že i když jsme totálně pozitivně naladění a tak dále, tak to neznamená, že by do našeho života chodili jenom samí juchu, hurá, tráda, super události. Potkáváme se i s tím, že něco ztrácíme, že někoho ztrácíme, že se věci nedějí tak, jak bychom si přáli. Ale pak tady je docela zásadní to, jak se k těm událostem našeho života postavíme. A mně se moc líbí výrok Tonyho Robince, který říká,
život se neděje nám na úkor, život se děje pro nás. Jo? On říká, life is not happening to you, life is happening for you. A to znamená, že i ty nejtěžší události v našem životě, my se na ně buď to můžeme podívat tak, že to je něco, co nám mělo ublížit a cítíme se jako oběť a cítíme bezmoc, anebo změníme naší perspektivu a říkáme si, OK, tak i tohle se děje pro mě, protože já se z téhle situace mám něco naučit. Já na téhle zkušenosti mám vyrůst. A i když to může být zkušenost nesmírným způsobem bolavá, tak jenom my určujeme, zda je to něco, co nás sešlápne k zemi, anebo co ve výsledku umožní, že, jak se říká, vzlétneme jako fenix z toho popela. Jo? A to neznamená, že bychom pořád chodili jenom s úsměvem na rtech. Samozřejmě můžeme mít období propadu, ale důležité, co s tím propadem ve výsledku uděláme. A co vám přitom stejně jako mě může pomáhat, je, že i když jste třeba v nějakém období temna, frustrace, bezvýchodnosti, tak si můžete říkat, OK, tak tohle je další období mého života. Ono nebude trvat věčně, protože dříve nebo později se změní to, jak se cítím. A i tahle událost se děje pro moje dobro. A i když teď ještě nevidím, nebo nejsem v tom světle, které bývá na konci tunelu, tak to světlo tam je a já tam dojdu. Jo? A vlastně s tímhle přístupem, s tímhle postojem k čemukoliv, co se nám děje, máme úplně, ale úplně jiný život, než když spadneme do té pozice bezmoci, bezvýchodnosti, frustrace. Jo? A vy nemusíte rovnou znát tu cestu z tunelu ven, ale stačí udržovat to vědomí, OK, teď jsem v tunelu, to světlo tam je a já ve výsledku budu těžit z téhle situace, i když zatím nevím, jakou konkrétní podobu to má mít. Tak to je něco, co bych vám taky ze srdce chtěla předat, protože mě tahle životní perspektiva mnohokrát pomohla a je to vlastně něco, co nám dodává sílu, inspiraci a určitý nadhled. Protože ať se děje, co se děje, tak všechno v našem životě je jenom dočasné. To, jak se cítíme tady a teď, je dočasné. A pro nás je velmi výhodné pochopit, že my si tvoříme svým vlastním postojem to, co prožíváme. My nemáme 100% kontrolu nad tím, co se děje v našich životech, ale máme 100% kontrolu nad tím, jak se stavíme k událostem, které v našem životě jsou. A to platí i pro vztahy. A vztahy je taková moje, řekla bych, jako srdcová záležitost, které se věnuju ve své práci asi nejvíc. A velká část té vztahové podpory je o tom, že si hledáme láskyplný vztah k sobě sama. Protože to utrpení, které ve vztazích zažíváme, nějakým způsobem odráží to, jak my sami sebe nepřijímáme, nemilujeme, nevážíme si sami sebe. A pak i ve vztazích s druhými a s těmi nejbližšími prožíváme, že oni nás nemilují, neváží si nás a podobně a podobně a podobně. Protože je to zrcadlo našeho vlastního postoje, který máme sami k sobě. A tohle, když pochopíme a když začneme v sobě pěstovat, kultivovat, živit, rozvíjet takový láskyplný postoj k vlastnímu prožívání, k vlastnímu myšlení, k vlastnímu cítění, když se naučíme dělat tu nejlepší podporu sobě sama, tak mi věřte, že to začne magicky proměňovat i vztahy s vašimi bližními. Ať už je to váš partner, vaše maminka, vaše děti, vaši přátelé, vaši kolegové. Oni všichni vycítí, oni jak kdyby dostanou od vás návod na to, jak se k vám mají chovat. A samozřejmě budou ve vašem životě i ti, kteří nejsou tak úplně citliví a respektuplní, jak byste si přáli.
Nicméně tou změnou vašeho vnitřního postoje vy můžete u mnoha lidí ovlivnit to, jak vám přistupují, a u těch, kde to úplně neovlivníte, tak ale můžete ovlivnit to, co to s vámi dělá, když vás třeba někdo nerespektuje, tak jak byste si přáli. A to znamená, že ve výsledku jste to vy, kdo má moc nad tím, co ve svém životě prožívá, co ve svém životě tvoříme. A další věc, kterou považuji za hodně důležitou, je, a co nám vnímám jako lidem, zkrátka dává sílu, je, když můžeme tvořit něco, co je větší než my sami. Když zkrátka můžeme využít svoji energii, svoje schopnosti, svoje talenty, abychom podpořili něco nebo někoho kolem nás. Ať už je to naše bezprostřední okolí, naše rodina, a nebo nějaké širší okruhy lidí nebo oblastí v našem životě, tak když najdeme něco, pro co nám dává smysl tvořit, tak to je i to, co pak dá obrovský nadhled do toho, co prožíváme my sami v našich životech. Tak o to jsem se s váma chtěla podělit. A pokud byste se chtěli i zapojit do nějakého transformačního programu, který pořádám a kde pomáhám k takovým nejenom pochopením, ale i prožitkům změny, protože jedna věc je vědět, jak na to, a druhá věc je prožít tu změnu. A my většinou neprožijeme změnu skrz intelektuální pochopení. A informace jsou osvobozující, ale nejsou všechno. K tomu, aby se něco změnilo v našem životě, my potřebujeme změnit svůj prožitek. A právě proto vytvářím i programy, kde do toho prožitku vedu, ať jsou v online nebo offline podobě. Aktuálně ještě můžete vstoupit do kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který je zaměřený na zlepšení vztahu k mužům, ať už je to vztah s tátou, a ať už ten táta žije nebo nežije, protože i když nežije, tak žije v nás nějakým způsobem. Vztah s partnerem, vztah s ex-partnery, je tam téma partnerské polarity, je tam téma toho, jak se obdarovat víc do lásky jeden druhého. A v podstatě je to program zaměřený na to, jak zlepšit vztah, když ten druhý nechce nic dělat. A opravdu to funguje. Jak už jsem zmiňovala na začátku, máme i živý retreat pro páry na Váňově statku. A 18. až 26. je ten nejbližší. Už za pár dní, moc se na něj těším. A další pak v červenci a srpnu. Podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz. A kdybyste chtěli vstoupit do nějaké opravdu hluboké, docela zásadní transformace, tak vás zvu na 10denní výcvik Kortač, který pořádáme na začátku července. A kdy hodně výrazným způsobem měníme to, jak se cítíme sami v sobě, kdy, dalo by se říct, znovu nalézáme sebe sama a podporujeme svoji sílu a tvořivost. A pak ještě takový úplně mini program, 5hodinový workshop Přepis limbického otisku, který máme nachystaný na magické slunovratové pondělí 21.6. od 5 hodin večer v online podobě, ale pouze v tom daném čase. Od 5 do 10 hodin večer 21.6. bude to online živá akce bez záznamu, a kdo se k nám budete chtít připojit, tak máte teď ještě poslední příležitost vstupovat také do přepisu limbického otisku. Všechny podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz. Já vás moc zdravím a těším se na viděnou, ať už tady nebo někde jinde.